Já vás tady dneska vítám v tom našem mini podcastu. Dneska je to v takový velmi nezvyklý sestavě teda pro nás, protože tady jsme teda ve třech, obvykle to je tak jeden na jednoho. A jsme tady ve třech protože se budeme bavit o něčem, co já mám hrozně rád a vždycky jsem o tom mluvil, když jsem dělal nějaký rozhovor, jak jsem říkal, já mám hrozně rád párový hubnutí a říkám to těm klientům, ale ještě jsem neměl možnost jako dělat rozhovor s klienty, kteří to asi prošli tím párovým hubnutím, což je jako úžasná za mě disciplína, protože tady drtivá většina našich klientů vlastně v nějakém společenství, v nějakým páru většinou jako žije, ale málo kdy se to potká tak, že jdou do toho jako oba dva, jo? Což má jako určitě své specifika a proto jsme si řekli, že se teda jako tak na to sejdeme, aby si teda o tom povídám. Vy jste vlastně ještě v tom procesu toho dohubnutí nebo ty stabilizační fáze teďka, že jo? Ano. Úplně taková, na co se vždycky ptám a co mě zajímá úplně nejvíc je, jak vlastně probíhal ten proces toho rozhodování na začátku. Jo? Takového první informace o tom, že existuje nějaká možnost nějaké diety a třeba i takovýhle, že existuje nějaké diety, to jste viděli předtím. A do momentu, jako kdy jste zvedli ten telefon a zavolali, či vás to jste byl první? Já jsem byl první, ale já jsem vlastně dostal reference od kamaráda. Aha. A jak dlouho to trvalo, že vám dal tu referenci, než co se vám to tou hlavou jako nějak rozložilo, že teda OK, pojedu někam? Týden, takže to bylo docela emoční rozhodnutí teda. No. A nezvyklý u nás. Sedl jsem na vlak. A vyrazil. No, ale ve vlaku jsem si to teda srovnával ještě v hlavě. Pro vaši informaci, tak obvyklá doba je 1 až 2 měsíce. Od první informace jako po ten moment, kdy teda ten klient zvedne telefon a zavolá. No a vy jste začala až později. Já jsem začala až později, teď úplně přesně nevím z kterých důvodů, ale nejdřív prostě iniciátor byl Olda, který potom říkal, že bych se mohla teoreticky přidat. Jo, takhle to bylo. Nicméně samozřejmě já jsem věděla, že bych velmi ráda něco zhodila, ale vím, že jsem čekala ještě na to, že jsem měla nějakou naplánovanou akci nebo něco takového, tak jsem to nechtěla do toho míchat. Ono to bylo trošku jinak, když těch prvních 14 dní do mě rejpala, tak jsem mi říkal, příště jdeš se mnou. To jsou přesně ty věci, které, když tady není ten pár, tak se nám nemůžou stát, jo? To si nepamatuju. To je přesně to, co vlastně dělá jakoby tenhle ten formát výjimečný. A to je vlastně ještě ta dynamika, která tam běží mezi váma, jo? Přitom to je jako hodně, to se mi jako moc líbí. Dobrý, takže jste jako zašli v závěsu vlastně jako po sobě. Já si to už úplně přesně nepamatuju. Myslím, že měsíc tam byl rozdíl 2. No vlastně jela se se mnou po těch prvních 14 dnech. S tím, že si to začala ale držet až později kvůli nějaký ty akci. Bylo to velký přemlouvání jako do diety obecně? Já nevím, já si teďka úplně nepamatuju, vy asi nejste jako začít nebo se rozhodnout? Obojí. Vy ani nejste totiž dietáři, co se tak vzpomínám, vy jste nepřišli s tím, že jako už to je moje 25. dieta, ne. Takže to je to možná jednodušší, že to teda jako bylo takový jako bez nějaký předchozí významné zkušenosti, nebo? No my jsme hlavně věděli, že si sebou chceme něco udělat, že jako to nejde dát takhle. Takže to bylo jednoduchý. Já jsem říkala, že letos do sebe budeme investovat jako do sebe. Tohle, co jste řekl, to je sice velká pravda. Ví to drtivá většina lidí, ale málo kdo to teda dotáhne do toho konce. Jo? Většina lidí ví, že by potřebovali se sebou něco udělat a že na tom nejsou úplně dobře, ale přece jenom zvítězí třeba to pohodlí. Že ta dieta je nepohodlí, že jo? Není to jako úplně tak. Jak to vnímáte vy? Jak se to vnímali v té dietě? Jako pro mě nejtěžší asi bylo srovnat si to v hlavě. A to bylo, co jste si v té hlavě rovnal? Když říkáte srovnat si to v hlavě, tak co jste si tam přirovnal? Jako jestli do toho jít, co to bude obnášet, jestli ty peníze investovat a jako vydržet to. Že? Bylo to teda spíš jako předtím, než to začalo a pak, když už ta dieta začala, tak to už pak nebylo tak těžký, chápu to dobře? Přesně tak, no. Jak to bylo u vás? Tak vzhledem k tomu, že já už jsem viděla Oldu předchozích nějaký ten měsíc, jakože nějakým způsobem se tomu věnuje a musím říct, že byl vcelku striktní v tom dodržování, což asi bylo jako docela zásadní. Tak já, jako hlavní impuls byl takový to, že
ráda bych taky zhubla, nicméně potom si říkám, jako, že bych ho podpořila tím, že do toho půjdu s ním. Že je to asi v celku těžké, když to člověk drží sám v rámci té domácnosti. Tak, a já jsem si zase řekla, budu to být lehčí, když to budu držet s ním. To se přesně řekli to, v čem je to vlastně jako hezký. Jo? Jak jsem říkal na začátku, že většina z těch lidí, kteří potřebují zhubnout, žije zpravidla, když teda ne zrovna v páru, jakože to tak jako většinou bývá, jsou to dospělí klienti, tak většinou nějaký protějšek svůj mají, tak nějakým společenství a většinou ten vliv je jako obrovský, jo? Že člověk je přirozeně skupinový tvor, že jo? Nebo párový tvor. Tím pádem to, co se v tom páru odehrává, prostě nepochybně má na to vliv, protože ta dieta ovlivní vlastně jako poměrně dost věcí, že jo, jako by v tom denním režimu, že jo, kromě toho, že jíme, tak jak je to třeba jako společenský život, jak vám to třeba takovalo? Vy jste zvyklí chodit po restauracích a pak jste nechodili, nebo jak to? Začneš, nebo já? To začni. Za mě teda si myslím, že nás to hodně ovlivnilo jak doma, tak i jako společensky, dalo by se říct, za mě i trošičku pracovně, protože byla jsem zvyklá třeba chodit jako na obědy s kolegama, nebo rozhodně měli jsme rodinné oslavy a takové věci. My jsme během té diety prostě absolvovali 90, pradědy, že jo, nebo prostě svatby. Nevynechali jste to, šli jste tam? Ne, nevynechali, šli jsme tam, ale za velmi striktních okolností, kdy opravdu jako si pamatuju, že jsme byli na té 90 a my jsme prostě celý den jako pili vodu. Já jsem vypila snad 2 litry vody. Nic jsme nesnědli. No, nesnědli. Snědli jsme to jedno, co jsme mohli. Jsme měli jako svoje. Jsme si připravili tak. A teď mluvím o té 90 hodiny, tam přesně nic nebylo. Okurku, to jsme mohli. A to naše jídlo, asi jste si tam sebou vzali. Ano, a vaši. Jako tohle musím říct, že jako hrozně obdivuju. No. Ale jak jsme byli ve dvou, a oba dva jsme se prostě jako svorně bránili tomu nátlaku. Dalo by se říct, tak to bylo v pohodě. Tohle je totiž ta obrovská inspirace. Jo? Proč vlastně jsem tak hrozně rád, že to můžeme točit. Jo? Aby to vlastně ten, kdo se to sleduje, ty diváci jako opravdu viděli, v čem je ta síla. Jo? Že vlastně ta vzájemná podpora pak pomáhá právě zvládat tyhle ty objektivně náročné situace. Jo? Ona, když prostě, já nevím, chlap drží dietu, že jo? A teď ta jeho žena, to může být i naopak, prostě si večer sedne k televizi, naleje si tu skleničku toho svého obvyklého vína, teď si k tomu prostě jako dá chipsy, nebo si dá prostě paštiku na chleba, že jo? Tak je to pro toho druhého prostě jako fakt těžký. A teď navíc ještě v tom páru fungují takový jako nechtěný sabotáž, jako prosím tě, já se na tam nemůžu koukat, jestli jako je chudák, tak si vím, že to je, pak tomu se těžko hrozně jako podlehá, ale jak to drží oba dva, no, tak se tohle to neděje. Přesně. A co já si tak povím, tak vy teda jste jako opravdu hodně přísní. To znamená, že jste to drželi a držíte vlastně jako fakt dost přísně, že jo? Určitě, jako protože velmi striktně jsme začali. Já jsem se dokonce vzdala i té kávy s mlékem, protože jako to bylo asi pro mě úplně nejhorší, protože já jsem byla ráno si prostě dát zvykla půl litr kafe s mlíkem. A teďkom prostě jsem musela najít na to černý kafe a prostě mi to ráno na ten žaludek nedělalo úplně dobře. Ale vydržela jsem to prostě, já nevím, ty 4 měsíce nebo jak dlouho, no minimálně 4 měsíce opravdu bez toho mléka a to pro mě byla asi největší oběť. Co byla největší oběť pro vás? No, tak pro mě asi... Maso z začátku. Za začátku, no, určitě, no. No, asi malinko, no, ale naučil jsem se vařit jinak, že jo, ze zeleniny a tak. Ale máte i docela těžkou práci, že u vás to jako bylo i o tom, že jako fyzicky namáhalo, že jo? Jak jste to zvládal vlastně v tom zaměstnání s tou dietou? No, na rovinu. Bylo to jako náročnější. Aha. Jako, že to ale bylo... tím, že vlastně jsem měl 5 jídel denně. Aha. Takže jako pocit hladu jsem neměl. Chuť taky ne, protože vlastně tam jsou i sladké jídla. Takže v čem to bylo náročnější? Jako v té síle, že chyběla třeba? Nebo v čem to bylo jako? Síla chyběla určitě. Na síle jsem jako ubral. Takže jako to člověk, ne, že by zvládl méně věcí, ale už jsem netroufl na takový ty náročnější, který standardně si dělají ve dvou a jsem se snažil zvládnout sám, takže tam nejsou momentálně lidi.
Jak potom funguje ta protikompenzace tím, že jako zhubnete? Jo, protože samozřejmě zase na druhou stranu, když zhubnu, tak netahám ty kila navíc, že jo? Takže sice jako mám méně síly, ale zase mám mnohem méně kilo, tak to tam bylo. Pak cítí taky v té práci? Nebo i vlastně, a teďka nemyslím vám říkat tomu, čím se já si tomu mám říkat koníček. Jako. Víte, co myslím? To vaše angažovanost. Můžeme o tom mluvit vlastně? Jo. Tak jestli narážíte na aktivní zálohu. Jo, na aktivní zálohu. Jo, jestli jedna věc chybí mi síla, jsem v té dietě, na druhé straně jako jste schodil 30 kilo, 40, kolik to je? 40 kilo. To je jako, ten ranec na zádech určitě neváží ani tolik, že jo? I když je úplně v plný polní, to není tolik kilo. Kolik to váží v plný polní? Třeba. No, jako když by to bylo s taktikou, tak to může mít tak. Jo, no tak, ale teď si vemte, že jste to zhubnul, že jo? No. Tak to je jako dost velký rozdíl potom asi jakoby v ty zátěži, že jo? Je, ale mě to zase dodalo na energii. Aha. Jo, že jako sila ubyla, ale bylo víc energie. No, jasný. Takže prostě pro vytrvalost a pro ten pohyb to potom... jako trošku vykompenzovalo. Ne, to jako prostě je to na rovinu, jo. Jako těžká práce, nějak fyzicky namáhavá, řekněme i volnočasová aktivita, jak to mám říct, jako aktivní zálohy, asi tak jako napůl volnočasová, že jo. Jo, tak to jsou fyzicky jako náročné věci a vy jste kus chlapa, že jo, který taky potřebuje jako něco sníst a mě u vás vždycky to hrozně jako překvapovalo, že vlastně i při těch opravdu, při ty relativně přísné dietě, že jste jako tyhle, jste do těch věcí chodil, že jste to nějakým způsobem jako dával, že jste kolikrát přišel, abych čekal, že jste toho sněd hromady a vy jste mi říkal, ne, já jsem to tak jako zvládnu a jsem říkal, jako, že to ani nechtěl věřit, abych neviděl ty ubítky, jak to ani nevěřil, jako je to možný. Zase vlastně na našem praporu mi vyšli vstříc na těch cvičení, že jsem dal mi prostor dodržovat ten režim, dodržovat vlastně to svoje jídlo. Jo, a musím říct, že jako já jsem teda do všeho šel naplno, nechtěl jsem žádný úlevy. Jo, ale sami přišli, že prostě něco dělat nebudu, že nechtějí, aby to se mnou seklo. Jo. Takže jste měl nějakou jako úlevu. Jo, ale jako vyšli mi vstříc a já jsem za to rád. Dobrý, teď zkusíme se posunout, řekněme, v čase víc do ty přítomnosti a ty současnosti. Zkuste za sebe říct, v čem vám to nejvíc změnilo život. Klidně. Je mě o třetinu mít. I v metabolickém věku, to jsme koukali, jasně. A u vás, kromě toho, že mám jaký o třetinu méně, teda možná ještě víc. Takže jsme se vždycky štajfovali, kdo má to metabolický nižší. Přesně tak. Tak rozhodně já se cítím líp, teď když si potřebuji zavázat kaničku, jako už si nepotřebuji rozebnout kalhoty. To už člověk ani nevěřil. Vlastně vás jsme říkali, že to je 40 kg vlastně. Asi 25 na celých, nebo 24, tak nějak. To je docela dost kilo dohromady. Jsme zubli člověka. No, pomalu, jo. Přesně tak. Dobrý, takže se... Při zavazování bod se nemusíte teda jako nadechovat ano, přesně a jako oblíkání třeba. Oblíkání, tak rozhodně lepší. Já jsem teď hodně protřídila skříně zase. Mám větší místo ve skříně, což mě velmi potěšilo. Jakože ty věci jsou menší, nebo jste vyházela ty větší? Vyházela jsem všechno. A ještě jsem nenakupovala nějak extra, jsme nenakupovali moc věcí, jako oblečení. To dobře děláte. My většinou doporučujeme s tím trošku počkat, až jako když se projde skutečně tím režimem ty návratové diety. Vy jste vlastně teďka v takových těch prvních fázích toho návratového režimu. Je to veselější s tím jídlem? Svobodnější nebo... Teď nevím, jak to myslíte, svobodnější nebo taky, jako ještě furt mám pocit, jako, že to držím tu dietu. Takže to jedno jídlo vlastně ještě pořád jako nedává úplně ten dostatečný. Ještě nedává takový, ano, přesně tak, spíš mám takový pocit, že jako udržet se na tom jenom tom jednom normálním jídle vůči těm dietním je těžší. Je to teď pro mě jako věnovat tomu ovládání, musím jako víc úsilí, než když jsem kompletně jela na celé té dietě. Jo, to je teďka jako super autentický zážitek, že vlastně my jsme všechny ty podcasty točili s klientem, který mě třeba rok, 2 po té dietě a teď vy jako vlastně jste v té druhé fázi, vy jste ve třetí fázi ty diety, což jako ještě pořád je dieta a ono se vlastně začíná jevit, že to je de facto něco složitější, než ta dietní fáze. To já klientům vždycky říkám, že ať se na to připraví, že to pak bude těžší, jo, než ta dieta a ono to vlastně tak jako trošku je, že? Určitě. No, já jsem to třeba takhle neviděl, já jsem to viděl zase pozitivně, že vlastně po půl roce jsem přešel do druhé fáze. Takže pro mě to je příjemná změna.
Vidíte to, no. Jo, to jedno jídlo prostě je změna, protože už jsem nevěděl vlastně, co vařit, jak vařit, jak to upravovat, což jako do té doby to bylo to je pravda. protože se dalo, když to řeknu, experimentovat s tím jídlem. Máte nějaký veselý zážitek, se tak hezky jako společný s jídlem, teďka jako z toho období z toho jako společný zážitek. Vzpomenete si na něco? No já si jenom pamatuju, jako mě nejvíc v rámci té diety prostě se líbilo, že Olda se v podstatě naučil pracovat hlavně se zeleninou, protože doma vaří. Protože u něj to byl vždycky základ maso a potom možná něco k tomu. A teď prostě tam to maso nebylo a nahrazovali jsme to tou zeleninou, tak já musím říct, že se nám zelenina občas nevešla ani do lednice. Takže to je velký. Takže když to vemu z hlediska ty změny, kterou už se dá, vnímáte to už jako některé věci jako trvalý, že už to jako, tak jako pro vás je tak jako je to běžný? Jakou, mimochodem to je docela dobrá věc, jaký z těch návyků teďka už považujete za takový, že už pro vás není příliš namáhavý, že vlastně jako je to změna, víte, že předtím jste to tak nedělali, teď něco děláte jinak, ale už to není ta námaha, že na to musíte nějak extra myslet. Nebo se tím je něco takového, třeba jen podíl zeleniny v jídelníčku? Třeba... Za mě určitě. Zvažovat vlastně, co kdy budu jíst, co si dám večer a co se dám na oběd. Nedám se večer vůči. No. Předtím bych to udělal. Jo, tomuhle my říkáme jako nějaký rozumný plánování toho jídla, což je poměrně důležitý komponent vlastně ve zdravém stravování. Nenechávat to ty emoční náhodě, že jako až teda jako budu mít ten hlad, tak si začnu přemýšlet o tom, co teda budu jíst, ale že si to promyslím dopředu. Je to tak, že vás to tak nezatěžuje? To přemýšlení o tom jídle, co budete jíst? Nezatěžuje. Je pravda, že už jsme docela hodně si zvykli na ten režim těch jídel, že to si myslím, že v celku zajetý prostě víme, že večeříme v 7 prostě. Tak to je. Každý se naobědvá někdy prostě v práci, těch 12. A nebylo to tak předtím? Když jste jako, že byste to měli takhle jako... Ne, prostě jsme přišli v 9 večer a večeřili jsme se 9. To jsem třeba já nesnášela. On prostě byl schopný večeřet, nevím, 9, 11 večer. A já vždycky říkám, ne, uvař tu večeři dřív, prostě něco najíme třeba v 6 nebo v 7. A v tom jsme se nedokázali shodovat, teď už se shodneme. Jo. Začali jsme nakupovat jinak, nebo kontrolovat, co nakupuje. Takže i v tom obchodě se vlastně změnil jakoby ten přístup k tomu, jo, že proč bych kupoval tohle, když stejně vím, že bych to jako ne. Jo, to tam hodně často z začátku vídáme. Vlastně máme tak přirozeně tendenci chodit k těm věcem, které jsme byli zvyklí nakupovat a až u toho regálu nám dojde, tohle přece já jako na co bych to měl? Já musím říct, že nám třeba jako hodně, teď když se tam takhle přiblížíme, na něco koukneme, tak jako i Olda začal hodně koukat na to, co je obsahem vlastně, obsahem toho jídla. Jakože koukáme, ne... Sledovat složení toho jídla. Ano, sledovat složení, přesně tak. Takže musím říct, že v tomhle ohledu už jako zahazujeme věci, které prostě se nám nezdají, dalo bych se říct. To jsou ve finále vlastně přesně ty věci, které pak definují tu dlouhodobou, to, že nepřibíráme. Jo? Že to jsou vlastně věci, které jsou hodně spojené s režimem. Jo? Že vy postupně, jak budete přecházet těma dalšíma fázema a vracet se úplně k normálnímu jídlu, tak ale tyhle věci, jako dívat se na to, co jím, ponechat si tam ten prostor v ty zelenině, jo? Nekupovat zbytečně věci, které prostě jsem, jako na co bych tam měl prostě kilo mandlí, když jako třeba nechci sníst kilo mandlí, tak si koupím menší pytlík, že jo, to jsou věci, které pak mají velký vliv na to, jako jak se to do budoucna jako vyvíjí. No, měli jste nějakou hodně slabou chvíli v té dietě do teďka? Jakože moment, kdy teda jste si třeba řekli, že s tím praštíte, nebo že to není ne. Myslím, že jsme měli takovou slabou chvíli, jsme řekli, že jsme měli na tu dovolenou, veď? To byla taková první... A to si pamatuju i já. Tam jste byla první konfrontace s větším, jako s normálním jídlem. Ano. To jsme vlastně přijeli a já jsem říkal, že jsme prase. No, ale to bylo asi po těch 5 měsících té diety, kdy my jsme vlastně vyrazili v létě na dovolenou teď a bylo nám jasný, že to nezvládneme. Jo. Tak my jsme si i řekli vlastně, že to není tak nutný, že jo. A já si vzpomínám, že vy jste dokonce přijeli a jste říkali, že jste to vlastně ani nevyčítáte, že to bylo dobrý, že vám to chutnalo, že jste si tam dali nějaký ty žebra, myslím, že to byly nějaký koleno, bylo to něco takového jako... No, protože to tě už nechtělo udělat.
Ale kdyby ho udělali, tak by bylo, že? Byla kachna. Jo, že to bylo něco takového opravdu Ano, jako ano, echt, ano. jako dobrýho. Středověká krčma, ano. No, ale zase jako hlídali jsme se, co jíme večer, jo, a dodržovali jsme ten režim. Takže zase jste se vlastně udržovali těma 4 jídlama denně, abyste se prostě najedli o 5, že? Jsme vlastně přijeli a vlastně já jsem i během toho shodil. Jo, já vím, že to tak bylo, no. Že vy jste to měli, no, to je... Ale zase jsme k tomu dodali pohyb. Vy jste nám trošku bořili takový ty naše zaběhlý jakoby zkušenosti už za těch mnoho let, že třeba jako na dovolený se nehubne, že jo. Tak jste přijeli po dovolený, jste se postavili na váhu a měli jste míň kilo, no. Tak já jsem tady tak zprásnul ruce a říkal jsem, tak zase nám přepsali trošičku ty naše historické tabulky, že i na dovolený je možný. My rádi všechno zkazíme. Ano, přesně. No, tak tohle nám kazíte hezky, jo. Protože já jsem pak mohl říkat, když většina těch klientů jako nezubla, jsem říkal, ale máme tady i takový, co i přes tu dovolenou jako byli schopní zubnout, jo. To teda jako... Většinou jsme se to snažili prostě jako i na té dovolené jako dodržovat, jak říkal Olda, prostě v rámci toho režimu, ale zároveň jsme tam jako i vařili, jako pak jsme si přivezli zeleninu, cukrty, ty se neskazí. A měli jsme tady to jídlo. No a měli jsme jídlo. Takže když to šlo, tak jsme se snažili.